díky za představení. A už toho tady nemám moc, co bych pověděl. A nicméně připravili jsme si pro vás, věřím, že krátkou prezentaci, nebo to aspoň dokážu slíbit. A zároveň je to i prezentace toho, co všechno máte pod jednou střechou, co skutečně znamená přístup One Dentsu, co znamená One Dentsu Solution jako takový. Ne tak jako kolegové, nás je tady víc. Jsme tady celkem ze 4 týmů, protože Magda jako client lead vám dá background celého řešení, co klienta trápilo, co potřeboval. Dominika jako specialista na reklamu na sociálních sítích vám už poví výsledky samotných kampaní, které jsme testovali. A Ondra je tady samozřejmě za kreativní část, protože tu reklamu musel někdo navrhnout, musela vypadat pěkně a funkčně. Ten tady není. A já, jak už kolegyně říkala, jako produktový manažer, pak shrnu celé to řešení v závěrečném slajdu. Nebude to technologický, přesto kdybyste měli nějaké dotazy, tak tady samozřejmě budu a můžete se doptat. Magdi, je to tvoje. Děkuji. Jaký byl tedy stav a co jsme potřebovali vyřešit v IKEA, primárně na českém, ale nejenom českém trhu. Tady vidíte produktovou reklamu. IKEA má dlouhodobou kampaň pro členy svého IKEA Family klubu, kde komunikuje nižší ceny produktů. Já doufám, že vy ten klub znáte, používáte ty kartičky nebo je máte ve svých mobilních telefonech. A to je právě kampaň, která je určená pro vás, pro uživatele tohoto programu. My komunikujeme nižší ceny produktovou reklamou na Metě, na Instagramu nebo na Facebooku, ale nepoužívali jsme vůbec žádný dynamický template, žádnou šablonu. A ta reklama vypadala takto. Prostý obrázek produktu, cena, jeho název, ale jenom tak jako malým šedým písmem někde dole, není to úplně moc zřetelné. A my jsme potřebovali právě tohleto vyřešit. Těch produktů je opravdu hodně, které máme v této kampani. Dynamicky je potřebujeme zobrazovat vám uživatelům, vám klientům IKEA. A potřebovali jsme to zatraktivnit. Potřebovali jsme vystoupit z davu a nějakým způsobem být prostě vidět. A proto jsme použili Image Lens. Jak vidíte, tak ta reklama není úplně. A tady už vidíte řešení. My jsme použili Image Lens Tool, náš interní Dentsu tool, abychom mohli využít dynamickou šablonu, která bude odpovídat samozřejmě nějakým kreativním guidelines našeho klienta a který umožní zobrazit právě ty věci, které my zobrazit chceme. My chceme zobrazit produkt, cenu produktu a jeho fotografii. A dát vám to takovým způsobem, abychom vás zaujali. Ale ta šablona neumí jenom tyto 3 základní věci. Samozřejmě jich může být mnohem víc podle vašich potřeb. Ale umí být i více reagovat na vaše potřeby a třeba ten rámeček modrý úplně nahoře komunikuje možnosti dopravy. Můžeme ho kdykoliv změnit a to během půl dne nebo možná i hodiny. Honzo, ty mě když tak doplň. Kejvám. Je to velmi rychlé, velmi operativní a můžeme si tam vlastně vymyslet spoustu věcí. Tohle bylo naše řešení, se kterým jsme přišli a bylo připravené proto, abychom ho implementovali na všech 3 trzích, o které se tady pro IKEA staráme. V Česku, v Maďarsku a na Slovensku. A jak to probíhalo, jak jsme ty kampaně testovali a jaké byly výsledky, vám řekne moje kolegyně Dominika z Bystra Social. Tak já vás všechny zdravím, kolegové už mě představili, já jsem Dominika z agentury Bystro Social, no a nějakou mou každodenní aktivitou je právě strategie, údržba, vyhodnocování výkonnostních reklam. Výkonnostní reklamy mají zcela jasný cíl a to samozřejmě navýšit prodeje našich klientů, ať už se jedná o jakýkoliv sektor. U nás zatím zazněly 2 klíčové termíny, a to dynamická produktová reklama a dynamická šablona. O co jde? Tak,
Dynamická reklama, jak už název zaznívá, vlastně je určitým způsobem personalizovaná. Ta dynamičnost je tam ve dvou vlastně smyslech tohoto slova. Jedna je, že každý jeden z vás uvidí jinou nabídku produktů. Pokud jste minulý týden náhodou vyhledávali stoly, no tak z největší pravděpodobností na těch prvních příčkách uvidíte právě stoly, zatímco někdo, kdo sedí vedle vás a vyhledával spíš koberce, uvidí právě ty koberce. Takže jedna záležitost je právě výběr produktů, no a druhá je vlastně propisování informací do těch reklam. Vy tady uvidíte informací několik, jednak tu máme produktovou fotku, druhá informaci o ceně a v třetí řadě tady název. Ale jak říkala už kolegyně Magda, tyto informace nejsou úplně vizuálně výrazné. My jsme teda chtěli trošku je popostrčit dopředu a dát našim zákazníkům jasně vědět, jaké máme akce, jaké máme ceny. ImageLens je perfektním řešením právě pro toto, protože do těch reklam dostanete opravdu jakýkoliv typ informace, který se vám v reálném čase propisuje do podoby toho vizuálu. A v tom je ta šablona právě dynamická. Ona čerpá přímo z toho informačního feedu pro všechny ty produkty a tím pádem, pokud se nám změní cena, změní název, změní dostupnost, tak tyto informace se během hodiny do těch reklam propíšou. Je to tedy vlastně ta nejaktuálnější forma produktové reklamy, jakou můžete získat. No a o co se přesně jedná v případu IKEA, je vlastně nějaká soutěž mezi naší původní formou dynamické reklamy, no a tou novou, která vlastně má v sobě krásnou dynamickou šablonu ImageLens, a to je právě tato. My jsme zvolili poměrně jednoduchou formu, a to pro psání informace o dopravě, no a druhá hlavní krásně zobrazit tu cenu. A začali jsme testovat. V čem spočívají AB testy na Facebooku? Je to velmi jednoduchá záležitost. Systém vezme naši cílovou skupinu a rozdělí ji na půl. První skupina uvidí formu A, tedy původní IKEA reklamu, no a druhá skupina uvidí ten náš nový ImageLens template. No a po pár dnech jsme se podívali na výsledky a srovnávali jsme vlastně, v čem se dařilo lépe, v čem jsme nazbírali více přidání do košíku, což je naše cílová konverze na IKEA. No a výsledky, myslím, mluví sami za sebe. Nazbírali jsme o více než třetinu více konverzí, no a ty konverze byly o více než čtvrtinu levnější. Ta kampaň se tedy výrazně zefektivnila, no a donesla IKEA daleko víc prodejů i vlastně v offline světě. Samozřejmě dvakrát měř, jednou řeš, my jsme nechtěli vsadit pouze na jeden test a proto jsme ho opakovali. A to v druhé polovině měsíce. Jednalo se o úplně stejný setup, lišilo se vlastně jenom období. Postavili jsme proti sobě opět klasickou IKEA reklamu a ImageLens IKEA reklamu, no a výsledky se nám opakovaly. A v tom smyslu, že jsme doručili o 10% více konverzí, no a 8% levnější konverze. Opět ImageLens jasně ukázal, že reklamy s touto dynamickou šablonou fungují efektivněji. Potom, co jsme si tedy potvrdili, že ImageLens je rozhodně nástroj, který stojí za to využívat, jsme se rozhodli si vybrat, jakou formou půjdeme. V tomto případě se tedy jednalo o test mezi dvěma šablonami od ImageLens. V jedné ale vidíte informaci navíc, a to je informace o dopravě, která vlastně byla i v těch předchozích formách. No a je zjednodušená verze, kde je pouze tady tenhle badge s cenou a názvem. Já osobně jsem čekala, že bez debat zvítězí ta první verze, protože mně osobně to přijde daleko atraktivnější. No ale jak to tak na social bývá, tak výsledky mě překvapily. No a zcela jasně zvítězila ta jednodušší forma, bez informace o dopravě. A vidíte tady, že máme víceméně jedno číslo, a to 7%. Nazbírali jsme o 7% více konverzí, které byly o 7% levnější. V rámci těchto 3 testů na jaře jsme si tedy potvrdili, že ImageLens nejenže funguje dobře, ale dokonce jsme našli, i která forma přesně je pro nás lepší. No a jak to tedy potom na závěr vypadalo, vám ještě poví Honza. Tak, jsem slyšet? Jak to tedy vypadá? Aktuálně ImageLens obsluhuje 3 markety, český, slovenský a maďarský. Aktuálně tam máme napojený 3 živý datový feedy, 3 živý datový zdroje. Bavíme se o
22 000 položkách na Zemi, takže o 66 000 položkách. Přičemž se každý měsíc dohromady za ty 3 země vyrábí 300 až 500 takovýchhle bannerů. Každý ten banner samozřejmě odpovídá té zemi, má svoji měnu, má svůj jazyk a samozřejmě pružně reaguje na to, že například v Maďarsku ty texty jsou delší než u nás v Čechách nebo na Slovensku. To, co je ale podstatný, vyrábíme 300 až 500 bannerů měsíčně a z toho plynoucí úspora oproti tomu, než kdybych těch 300 až 500 bannerů dal vyrobit kolegům v Dentsu Creative. Možná si řeknete, kde se vzala tato cena. Zkrátka jsem došel za kolegyní a zeptal jsem se, naceň mi tohle. Ona mi to nacenila a já vím, za kolik to dokážu dělat s Image Lens. A to je vše. Verčo, my jsme hotoví. Fantastický. Víš? Já věřím, že máte spoustu otázek, tak je na ně v tuhle chvíli nějaký prostor, takže určitě se můžete zeptat teď. Mě by zajímalo, jak dlouho to trvá. Jak dlouho to trvá celé nasadit. Jaká je časová náročnost celého toho? Hele, ze strany od nás je to rychlý. Máme cloudovou aplikaci, ke který můžeš přistoupit na webu z kteréhokoliv místa na světě. To je rychlý. To, co je nejsložitější, je samozřejmě data, o kterých mluvili kolegové přede mnou. To znamená, chceme-li něco automatizovat, musíme k tomu mít ty podmínky. Musíme mít správný data, musíme mít správný zdroje, ale i třeba fotky těch produktů musí být vhodný. Ale i tohle je věc, která se dá řešit, kterou vám dokážeme pomoct. Takže konkrétní odpověď je 3 dny až 4 týdny, záleží na tom, jak dobře jsme připravení, jak máme tu půdu pod nohama připravenou. Já snad ještě doplním, pokud se bojíte, že by se, nedej bože, díky Image Lens navýšil počet hodin vašeho specialisty, tak tam se vůbec nic nemění, protože Image Lens je vlastně natolik propracovaný nástroj, že on se automaticky propíše do katalogu, se kterým specialista pracuje a ta změna spočívá pouze v tom, že já místo katalogu 1 si zvolím katalog 2, ale vlastně veškerá ta práce už je hotová v rámci softwaru Image Lens. Super. Tak pokud nejsou žádné další otázky, já moc poděkuju Magdě, Domče i Honzovi za jejich prezentaci.